Malovaní se tu vůbec nejedná, protože ten Roman mi to vymaluje. No. Vysadruje to, tady se jedná o odstěhování toho nabytku a té skříně, aby se za tu stěnu dostal. Ano. Ovečka to dělat nebude, on je unavený. No to je jasné. Z práce? Včera přišel strašně unavený z práce a já mu říkám, ty zatop v tom obyvaku, protože oni tu budou sedět, oni tu zmrznou, jinak v obyvaku netopíme, jo, protože tu je jak tak, já topím v ložnici a tam v kuchyni jsem tam občas, když nevařím, tak pustím tam to topení. A on mu to je dobře, že ty dvě tepla jako to. A on, jo, já nevím co, já jsem unavený, já jsem zbil ty dvě šičky a já sám jsem jim vazal. Já mu říkám, jo? On mi tam vařit, mu říkám. Nebudu vařit. Já nebudu chodit na oběd, mi to je jedno, on mi tam vařit, protože já taky robím a já tady poskakuju jak šílenec, říkám, já přijdu dom a ty přijdeš dom, lehneš si a ležíš, nic jiného neděláš a já vařím. Já jsem včera vysávala v 9:30, říkám, musím vysat, protože přijdete, říkám, ať to tu nějak, já nemám čas na nic, peču, kuličky dělám, ořechy lupu, všecko a... Chula, ty děláš, jak kdyby si měla 4 děcka. Ale mlč to mé, prosím tě, no, ale... ty tam neděláš nic takto.